Kostel svatého Jana Nepomuckého byl součástí kláštera Voršilek. Jeho stavitelem je Kilián Ignác Dietzenhofer a to je vlastně první zajímavost, protože je to jeho první samostatná stavba kostela. Významný je tento kostel i díky freskové výzdobě, která je dílem Václava Vavřince Rainera, významného barokního malíře. Po zrušení kláštera Voršilek v roce 1784 jak klášter, tak kostel se staly majetkem armády. Velmi brzy jim začal sloužit, ať už to bylo pro nemocné vojáky z lazaretu, ať už to bylo pro vojáky, kteří studovali ve škole tady, a nebo potom už, kdy sloužil vyloženě tomu společenství vojenských kaplanů. Je to vlastně místo, které jim nabízí být součástí té tradice, které jim nabízí příležitost k setkání, příležitost zde v tom společenství prožívat svou víru. A chléb, který já dám, je mé tělo, obětované za život světa. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Když se řekne služba přítomnosti, tak se mi vybaví okamžik, situace, místo a čas, kde jsem jako člověk naplno, sám za sebe, se svou originalitou a autenticitou a stojím v příběhu nebo před příběhem někoho, kdo ho otvírá, kdo mě do něj zve. Jsem tam jako ten, kdo naslouchá, nahlíží, nehodnotí, nekomentuje, prostě tam je a je připraven být součástí a být pozvaný k něčemu, co ten člověk sám chce nějak otevřít nebo řešit nebo nahlédnout. Já se cítím jako ten, který je má povzbuzovat, který má naslouchat, který má rozumět jejich problémům a i když mnohokrát nesouhlasím s tím, jak oni řeší svoje životy, tak jim to nevymlouvám, ale naznačím jim novou variantu, jak by to mohli řešit. Smiluj se nad těmi, kteří zemřeli ve válkách zbytečně a nesmyslně. Otevři své království spravedlnosti a pokoje všem nevinným obětem válk a násilí. Uzdrav srdce mužů i žen, kteří zaslepení nenávistí a sobectví neváhají použít násilí pro dosažení svých cílů. Co mi služba v armádě dala? Neuvěřitelnou radost z toho, že farářská práce má smysl.